Čaues, ahoj. Máme tady další video a jak už víte podle názvu, dneska to budou další zajímavosti. Ovšem o něčem, co jsem sám vytvořil. Tohle video je pro všechny fanoušky mé série Noční čtení Následníka trůnu. Naprostá tma. Hořej svíčky. Bum! Tomáš rychle tlumil ventilek. Bum! Nebuď hrubej! Hanka mu k tomu pláči ještě jednu přidala. Lípla mu lepáka a chtěla další vysvětlení. Bum! Jau! Bum! Renata už blikala jako zběsilá. Děkuju, že jste na tohle video opět klikli. Snad se vám bude líbit, snad vás na něm něco zaujme. A pokud vydržíte až do konce, tak tady pro vás mám soutěž. Ještě předtím ale nezapomeňte kliknout na odběr, like, pokud se vám to bude líbit, a na konci se budu těšit na nějaký pěkný komentář. Teď už ale jdeme na to! Já jsem si dlouho říkal, jestli s tím, jak to ve skutečnosti bylo, mám vyjít na povrch. No, knížka byla napsaná v roce 2016, teď je rok 2021 a 5 let po, to mi přijde jako docela fajn, odhalit pravdu. Každopádně pokusím se vyhnout spoilerům, protože série Nočního čtení Následníka trůnu na mém YouTube ještě neskončila. Celkem má vlastně čtení 9 epizod a 15 kapitol, takže ještě se máte na co těšit a určitě si počkejte na rozuzlení celého příběhu. Každopádně teď ta první, nejdůležitější zajímavost. V knize, tak jak ji čtu na YouTube, je malinká změna. Vrahem, který měl na Kraskově chatu, je v knize Richard Marhoun, což je naprosto totálně smyšlená postava. A to z toho důvodu, že v původní verzi, což je tahle, je Jiří Kajínek. Ano, na Kraskově měl chatu Jiří Kajínek. Ovšem pozor, ta chata není uprostřed lesa, nemá zabřížovaný okna a už vůbec není strašidelná. Takže to je první věc, která je v knize fejková. Původně na Kraskov přijela větší parta a za úplně jiným účelem. Původně nás tam totiž bylo asi 8, většina z těch, co tam byli, tak byli mladší než my a bohužel tam vydrželi jenom 2 dny, potom zase jako jeli pryč. A teprve potom, co odjeli, tak se naší partě začaly dít fakt divné věci. Jednou z nich byla bojovka. My jsme si totiž udělali takovou bojovku v lese a když jsme se ztratili, na což odkazuje kapitola 9 s názvem Ochlup, tak jsme opravdu šli špatným směrem lesem a narazili jsme na muže, který nás tím špatným směrem vedl dál. Nebylo to nic příjemného, ovšem malinký zádrhel tam byl. Ten muž nebyl sám. Ten muž měl sebou malý dítě, malou holčičku, což jsem v knize úplně vynechal, protože by to nemělo ty správný grády. Možná, že jste pochopili, že v knize je postava, která se jmenuje Adam, a ve skutečnosti jsem to já. Jména jsou v knize změněný, nicméně charaktery jsou reální. Co je ale u postavy Adama, tedy u mý postavy, dost nereální, je to, že Adam v jedný z kapitol doplave až do půlky rybníka. Já nejsem dobrý plavec, takže v životě jsem půlku rybníka neviděl ani z rychlíku. Opilý policista, který je dost velkou součástí příběhu, nikdy neexistoval. Ale pozor, co existovalo? Dechy, sledování, naše pátrání po cigaretách Chesterfield. Všechno tohle je skutečný. A bohužel, dodnes neobjasněný. Parta se sešla po letech, a to v takový malý kavárně, pak se jelo i na Kraskov fotit a tak, a to právě za účelem napsání téhle knížky. Takže nejenom já jsem dal celý příběh dohromady, ale pomohla mi tím s tím vlastně parta, která se mnou tenkrát na tom Kraskově byla, protože ne všechno jsem si pamatoval a třeba situaci s propícháním gum u čtyřkolky, na to jsem úplně zapomněl. Takže děkuju těm, kdo mi to připomněli. Osmou zajímavost už jsem tak trošku zmínil, že se fotilo právě na místě činu. A ta 9. je ta,
že jsme fotili i u Krmelce, což byla opravdu nejtemnější část lesa, takže jsme rozhodně šli fotit ve dne. Co nás ale zarazilo, na Krmelci bylo číslo 13, který tam předtím nikdy nebývalo. Nám se celá tahletá patálie odehrála v roce 2013. V roce 2016, kdy knížka vyšla, tak proběh taky její křest. Na křtu byl program, kdy jsme vlastně celý to tak jakoby objasňovali, říkali jsme tam různý spoilery a tak dále a tak dále. Mimochodem se křtu účastnili i známí osobnosti. Rozestavěný dům, kolem nějž kluci v příběhu jdou a o kterém se Renata zmiňuje, že to bude asi zřejmě důchodák, tak je ve skutečnosti wellness hotel Kraskov. Celou knížku Následníka trůnu jsem načet jako audioknihu během jediného večera a vychází pro vás 9 týdnů tady na YouTube. V pozadí navíc mám vždycky takovou jako tajemnou osobu. To je samozřejmě moje přítelkyně Niky, která se trošičku i bála občas, jo? Protože ten příběh je někdy trošičku drsnej. A mimochodem drsný je i to, že tohle je 13. zajímavost. Brrrr! Ha! 13. tedy hraje v tomhle příběhu obrovskou roli a docela mě mrzí, že jsem těch videí neudělal 13. No je jich 9. Budu moc rád za to, když je dokoukáte, když se dozvíte, jak tenhle příběh dopad. A pokud máte rádi knížky, mám tady pro vás soutěž. Soutěž spočívá v třech jednoduchých bodech. Prvním z nich je rozhodně odběr. Budu strašně rád, když na něj kliknete, čímž se do soutěže zapojíte. Můžete mi dát taky follow na Instagramu, budu za to moc rád. Pokud samozřejmě Instagram nemáte, není to podmínkou, ale jak říkám, budu rád. Potom, co kliknete na odběr, tak sjeďte do komentářů pod tohle video a tam mi napište odpověď na tuhle otázku. Jakou postavu z knihy Následník trůnu máte rádi a proč? Zvolil jsem takovouhle otázku, protože kdybych se třeba zeptal, jak se jmenuje moje postava v knížce, tak by tam jeden z vás napsal, že to je Adam, a ostatní by se přidávali Adam, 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 Adam a vlastně by to vůbec nemuseli ani vědět, protože by to třeba vůbec nesledovali, tu moji audioknihu, což by mě mrzelo. Takže proto jsem zvolil tuhletu taktiku a věřím, že se tam těch postav objeví víc a napíšete mi třeba o tom, jako proč zrovna tuhletu postavu vy máte rádi. Takže takhle zní otázka. Je to jasný? Třetím bodem, který ale zároveň není podmínkou, ačkoliv bych byl velmi rád, kdyby se to podařilo, je sdílet tohle video. Můžete jakýmkoliv způsobem na Facebooku, na Messengeru, mezi kamarádama, můžete i na Instagramu, ve Stories, každopádně pokud jo, tak mě tam označte a já si to potom hodím do příběhu, takže budete zase vy u mě v příběhu a tak dále a tak dále. Takže to jsou 3 body toho, co by se mělo pro tuhle soutěž udělat. A teď už by vás asi zajímalo, jaký jsou ceny, že jo? Mluvíme tady o Následníkovi trůnu, takže jo, první cena bude samozřejmě kniha Následník trůnu v jejím originálním původním znění. No a aby to bylo ještě jako kompletně ono, tak ten, kdo vyhraje první cenu, tak s tím získá autogram takhle jako v té knížce, aby jako... A pokud bude chtít, může taky, můžu mu poslat podepsanou fotku a začátek svýho merče, což znamená batonka. Bohužel ji tady ještě nemám. Jinak bych vám ji strašně rád ukázal, každopádně to je první cena. Knížka, fotka, batonka. 3 věci v jednom. Druhá cena je druhá knížka Následník trůnu, ovšem samostatná. Nedostaneš batonku, nedostaneš fotku, seš druhej. Ale rád ti knížku podepíšu a samozřejmě věnuju. Knížky mám bohužel doma už jenom 2, protože z původních výtisků jich moc nezbylo. Všechny šly do světa, za což jsem strašně rád, ale mám tady knížku, o které jsem mluvil už několikrát, že ji mám vlastně doma 2x a že bych ji chtěl dát do soutěže. Protože Následník trůnu je taky tak trošku detektivka, tak se to hodí. Detektivka od Agáty Christie, Němý svědek. Nádherná, úžasná knížka. A pro ty, kdo mají detektivky rádi, nebo mají rádi přímo Agátu Christie nebo Hercula Poirota, tak si myslím, že i třetí cena je velmi, ale velmi líbivá. Dlouho jsem přemýšlel, jestli Agátu Christie nedat vlastně jako první cenu, protože přece jenom Agáta Christie je...
tamhle nahoře a já jsem tamhle dole, takže... Ale potom mi na streamu řekli mý fanoušci, že je pro ně asi daleko víc jako důležitý z hlediska mých videí právě následník trůnu. Toho si strašně vážím. Kdy bude vyhlášení? Už asi dvakrát nebo třikrát jsem v tomhle videu zmínil slovo stream. Co vy na to? Budu hrozně rád, když vyhlášení bude moct proběhnout na streamu. Stream samozřejmě nechám jako záznam, takže kdo to náhodou nestihne, tak určitě si to může dohledat a navíc já budu právě toho, kdo vyhraje, kontaktovat. Takže absolutně se nemůže stát, že by náhodou mu ta výhra unikla. Tenhle stream, tohle vyhlášení by mohlo proběhnout. A teď pozor, dva návrhy. Hlasujte. V sobotu 22. května, třeba od 15 hodin, nebo ve čtvrtek 27. května, třeba od 18 hodin. Dejte mi vědět do komentářů, dejte mi taky vědět, jestli se vám tohle video líbilo. Budu rád za like a samozřejmě odběr, což je jednak podmínka té soutěže a jednak je to něco, co mi udělá ohromnou radost. Pokud byste mě chtěli ještě i jinak podpořit, tak mám založenou stránku, která se jmenuje Buy Me a Coffee, ačkoliv vy mi můžete koupit pivo. Spočívá to v tom, že vlastně najedete na tuhle stránku, kde je o mně pár informací, že jsem tvůrce videí a tak dále, a můžete mi za asi nějakou symbolickou částku koupit online pivo. Peníze samozřejmě potom jako jdou mě a já můžu z nich čerpat na tvorbu dalších videí. Třeba nedávno jsem z nich čerpal, abych pořídil balík, který tady ještě nemám, ale můžete se na něj těšit, protože to bude unboxing pop figurek a ten balík jde až z Austrálie, takže můžete už si tak jako domýšlet, odkud to asi je, z jakého obchodu a co v něm asi bude za popky. Každopádně i na tohle se můžete těšit. Těším se u dalšího videa, mějte se pěkně, čau, ahoj!